Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Nejedlý. Karel Nejedlý má pro vás dárek. Ne, ale já, jak bych to řekl, nejlíp. Děkuju. Jak mám říct to, že vlastně aplikujete tu metodu RUŠ? Aplikátor nebo? Aplikátor. To zní divně. Tak jak byste to nazval? No, používáme metodu RUŠ, odstraňování nejrůznějších problémů. No, ale jak bych se nazval to? No tak terapie. Jako mohl bych říct RUŠER. Terapie. Terapie. Terapeut používající metodu RUŠ. Tak. A metoda RUŠ je? Je to zkratka pro rychlou a účinnou změnu skutečnosti. Pro rychlou a účinnou změnu skutečnosti. Tak to je dobrý. A ta skutečnost, aby tomu bylo rozuměno úplně, no, je o tom, že když mám z něčeho nepříjemné pocity, tak to není zrovna ideální. Mm-hmm. No a metoda RUŠ cíleně logicky a systematicky nachází ty příčiny, proč vlastně já z toho mám nepříjemný pocit. Uh-huh. No a ten nepříjemný pocit odblokujeme nebo vyřešíme, vyčistíme, to záleží na úhlu pohledu, a ten člověk přestává mít z toho ten nepříjemný pocit. A to vy jste vymyslel metodu RUŠ? Ano. Vy jste ji vymyslel? Já osobně. Čili to je vaše metoda RUŠ. A teďko, jak teda to třeba vyčistíme? To je dobrá otázka. No. No, já jsem praktik, takže, ale vím, že to dělá problémy lidem, protože velmi rychle je rozbrečím a taky proto k té příčině jdeme. Ano, je to hodně citlivý. Dobře, a někdo k vám přijde, svěří se vám, s čím má problémy, co ho tíží. Přesně tak. A teď vy mu to začnete čistit. Tak. No, a, takže... A jak jako? Tak. Takže napřed mu vysvětlím, jak budeme pracovat, no, velmi věcně, jednoduše, rychle. A tak mi řekněte, tak, kdybych takže, přišel. Tak, budete mít zavřený oči, no, můžu vám říkat Honzíku? Nebude? Můžete i Honzo. Tak, Honzo. Když se naštvete, tak Honzo. Jinak Honzíku. Honzíku, že jo, no, to se mi takový slíbí. Mi neřekl nikdo asi 40 let, to nevadí, ale no, můžete. Ale, nebo Jeníku. Jeníku tak jde. Tak jde. Můžete i Krauzíku. Jo, až tak. A Jeníčku? I ty vole, slyším na to taky. A Jeníčku? Taky. To je taky pěkný. Jeníčku mě říkali holky kdysi. Asi dvě teda. Jo, tak dobře, takže Honziku. Začneme tak. Tak jste si dovolil všechno a pak jste začal tam, kde jsme skončili, no tak nevadí. No tak nejsem holka, abych vám říkal Jeníčku, že jo, když holky vám tak říkali. Tak no to je jedno, že mě, ve mně by to vyvolávalo příjemný ty, ale jdeme čistit. Jo, to, ale zase, no, tak, nepříjemný. Nepříjemný, tak. No. Takže Honziku, budeme pracovat, budete mít zavřený oči, ano, to, abyste se líp soustředil, ano, na ty situace. Ne... Hmm. Jdete do toho? No tak něco bych si rád vypucoval. Ne. Jo, no to dobře. Tak co máte za problém? Daně. To je jedna z těch dvou holek, Dana? Ne, teď budou daně. Jo, daně, ano, to máte pravdu. Tak, pardon, vy pracujete jako osoba samostatně výdělečně činná? Naprosto. Se těším na vaše elektronické účtenky. Ano. Jste se zeptal, co jsou to daně. No, pokračujeme. No. Tak třeba daně mě jako tížej, no. Tak, výborně. Můžu otevřít oči na chvíli? To až, to vám napřed vysvětluju, teoreticky. A potom začneme praktikovat. Takže teď mějte otevřený oči. Teď můžu? Klidně, no, teď vám budu vysvětlovat, co já. No, dobře. Tak. No a já vás povedu věcně, logicky, systematicky a potřebuji, abyste mi říkal naprosto otevřeně, což není váš problém, že jo? No, no. Na co myslíte, co se vám honí hlavou, co vás štve a tak dále. No. Abyste mi nic netajil, netutlal. No. Tak. No a takže nazveme problém daně. Daně, to jsme nazvali. Tak, výborně. Tak a teď se vás ptám, že jo, protože my totiž všechny problémy, které žijeme v současnosti, tak si taháme z dětství. To je dobrý vědět. No ale já jsem v dětství daně neplatil. Tak. Takže teď potřebujeme najít tu syčnou plochu s těma daněma. Já naopak, když mám platit daně, jak si vzpomínám na dětství, abych si ulevil. Ano.
Tak a teďko, co vám vadí na tom, že platíte daně? Co mě na tom vadí, se mě ptá? Máte u sebe nějaký peníze? Máte u sebe nějaký peníze? Ne. Ani v šatně? Moje drahá žena. Nebo vaše, máte? No. Dejte mi je. Proč ne? Co vám na tom vadí? Já neříkám. Dejte mi vaše prachy. No tak jsme se daleko nedostali, takže já teď potřebuji z toho klienta vylámat, co mu na tom opravdu vadí. Například tatínek třeba neradával peníze, já jsem to okoukal, tak je neradávám. A od to, kdo někdo dá platí. A oni já vím, potom ale vrací, daně není tašu. Placení. To je jiný problém. No, platíte, že si něco kupujete nebo někomu dáváte. Tak daně možná, je násilí. Možná, ano. Tak tyhle ty rozumbrady znám dobře a s nima mluvíte o mě. Dobrá práce. Vy jste mě nazval rozumbradu. No. Díky. To je dobrá metoda. Je. Tak, že to je tak, že tatínek v pohodě. No. Jo. A maminka ještě víc v pohodě. Tak, výborně. A teďko to ten malej Honzík si řekne třeba něco, to, čím to utemuje, nebo čím si to otočí. Já dám no, takový, to dětství bylo krásný, protože já o daních nevěděl. Tak. A tak jsem si to nemohl utemovávat tam tak, nic. Tak měl jsi dost peněz v dětství. Jo, šlo to. No počkejte, šlo to. Tak jo, jako dobrý. Byl jste spokojený? Jo, bylo. Tak. Nemusel jsem si nic utemovávat. Tak. A jak jste si to představil jako malý Honzík do budoucna, že to bude s penězmou u vás? Já jsem vůbec tyhle představy neměl. Já lízal zmrzlinu, žral bonbony. Výborně. A bylo to dobrý. A když jste se potom posunul, to byl asi menší Honza, no. Tak a když jste byl potom větší? No jak jsem malinko ze stáru, už přišly daně. No to už jste zase začal vydělávat moc. Tak. Jo, když, vymyslíte mezi ta... Tak, a teď mi řekněte, když jste začal vydělávat peníze no. A musel jste odvádět daně, no. Tak co jste si o tom myslel? No to, co dneska. To je co? No, že je to strašný. Co je strašný? No, že musím platit daně. Musím platit. No ne tak velký daně, protože tak. Já do daní jsem vždycky měl pocit, že už mám peníze. Tak, Honziku. A přišly daně a Honzik zjistil, že je zase nemá. Tak. Protože Honzik... jsou státu a je u Honzika, že? Tak. Teď mi řekněte, musím platit. No. To je jaký pocit? Musím platit? No. No záleží kde. V restauraci mi to nevadí. Ty daně. No daně, to je zvláštní pocit. Tak, nepříjemný. Krutej pocit. Tak, výborně. Ne, nepříjemný, strašný. Já jsem si vytyčil cíl, Honziku, aby to bylo totálně a navždy vyřešené. Pardon, jaký se jmenete křestným jménem? Karel. Můžu vám říkat Karlíku? Můžete. Přátelé mi tak říkají. Nejenom kdyby se na to dívali děti, tak aby z toho pochopili, že to je taková trochu pohádka. Dobře, a Karlíku, vy jste si vytyčil... Tak, aby to vyřešení bylo úplný jednou a trvalý. Jednou provždy. Že jo, když něco dělám, tak pořádně, ne? Nebo jako když se sejde Honzík s Karlíkem, tak to vyřeší. Tak, že Honzík chce, aby ty daně vyřešil za něj Karlík, aby mu to Karlík, no, kdyby Karlík vyřešil a za Honzíka daně... to vyřešení to u toho Honzíka, takže on se s tím stejně potýká... No, Honzík by se s tím vyrovnal, že to Karlík zaplatí. Co myslí Honzík? Ne, Honzík to ví. Skutečnost je jiná. Ne, Honzík by byl odvázaný, kdyby to Karlík zacáloval, tak je Honzík vylečen. Do smrti zdravej. To si myslí Honzík. Honzík to ví. A teďko, výborně. Honzík Honzíka zná. To tak. Karlík neví, jak Honzík se zná. A můžeme postoupit dál? Můžeme, Karlíku. Protože teď, Honzíku, přichází to gro, jak to v sobě vyřešit. A tak co má Honzíku dělat? A na to akceptovat to v sobě je krásný český výraz přijímám. Přijímám? Přijímám. To je výborný. Tak. Čili léčba spočívá v tom, že já se podívám na ten svůj účet a řeknu, přijímám. Takhle jednoduchý to právě není. Musím tomu rozumět, jak to funguje. A to je, my jsme vytáhli napřed ten program, jak to ve vás zní. No. To znamená, musím platit daně. No, to neříkejte, mě to vždycky zasáhne, no. To chápu, nejste sám. A zavřete oči a představujete si tu situaci, kde teď musíte platit. Teď si to mám dělat? No, kdybyste chtěl, můžete. A kdybych sebe už vyhnul, ošetříte mě? Jistě. Dobře. Jo, přijímám, že... A to už to tady je, to odporný je. Daně.
Ale bude lepší, aby vám to nevadilo u ničeho dalšího, to by se vám pak snadno mohlo stát, tak si budete představovat ty daně, no, ale budete opakovat jenom musím je platit. Tím čili zavřu oči, říkám, tak, musím je platit. Ne, musím. Přijímám, že je musím platit. Přijímám, že je musím platit. Tak. Přijímám, že je musím. Mě to teda hrozně dráží. Tak, no a teď většinou tam narůstá ta nepříjemná emoce. No to teda narůstá. Mluvitelský pocity. No, a potom no, to odchází, no. Potom to odchází, až najednou zjistíte, že vám to úplně jedno. Já to zkouším každý rok a zatím... No ale ne tímhle způsobem. No tímhle způsobem ne, no, no. Tak já jsem si jiný neřekl, přijímám vás tady, přijímám, že vás... Já to vždycky nakonec přijím. Já to... Dobrá. Výborná. No. Já to nakonec vždycky přijal, já vždycky zaplatil. Já to přijal, musel jsem to přijmout. To se ale bavíme o něčem jiném. Já, mně jde o to, aby jste neměl nepříjemný pocit. Dobře, čili kdybych je nezaplatil, tak taky nebudu mít nepříjemný pocit. No to se obíráme něčím jiným úplně. No. Mně jde o to, aby ve vašem vnitřním vesmíru jste se zbavil toho utrpení a následně jste už bez těch nepříjemných prožitků. Jak dlouho to mám dělat, když to pořád nikam nevede? Tak tam je zatím ještě něco dalšího, nějaká další negace. Jedna jo, nebo bude... víc. Ty je potřeba systematicky najít a vyčistit. No tak následně... to jsou 4 zálohy, že jo, to máte každý kvartál. A následně... Čili z toho se nedostat, já doma se promodlím takhle, přijímám. Já budu furt přijímat a přitom budu furt platit, tak je to divný slovo, i přijímám, přitom budu furt platit, že jo? Honziku, můžete používat i slovo akceptuji, někdy to děkuju, tak člověk má. Děkuju. Ale tak to jste hodné, Karlíku, že můžu i to. Docela ale... mě mrzí, že takhle to vnímáte, protože z mého pohledu je to ten nejefektivnější způsob, jak se zbavit svých problémů a žít šťastným způsobem. A já tomu to, věřím, že... ale na mě to bojím se nebude zabírat, že budu si bude. Říkat. A když ne? Můžete mít takový program, který vám v tom brání. A ten zase někdy nějak vzniknul, najdeme příčinu, kdy to vzniklo, a... tu odblokujeme a pak vám to následně... No a dobře, a to jsme byli na daních. A teďko já tu ruš, já už to znám, tu ruš, to je vlastně přijímám. Mě vlastně, já si musím říkat, že mě nevadí, co mi vadí. A pořád si to opakovat, až mě to přestane vadit. Řekl jsem vám přesně systematicky, no, zhruba jsem si to musíme tak... najít příčinu no, a vyčistit ji. Třeba. Nejme tomu, bych si našel příčinu, třeba partnerce. A budu říkat, nevadí mě to, nevadí ne, mě to. Ne, to je, to, takhle jsme naučení, jak papoušci. Snažíme se mě, co řekne, o pozitivní myšlení. Ono mě ale, to podráždí. Tak, no ale teď potřebuji najít tak mě třeba... Mě to nevadí, mě to ne, nevadí. Ne, musíme najít to, co je tam špatně pro vás. To je třeba ubližujeme, ponižujeme, no, no, nadáváme. No, víš, znáte něho? Jo. A my pak potřebujeme najít... Když se vám to, tak Ivanka je známá, že jo? Jo, jo, jo. No. Takže mi potřebuje najít, kdy poprvé vám tohle to vadilo, většinou ano. Je to v dětství, že zase vám někdo ubližoval. To jsme se neznali teda. No a na tom právě můžete vidět tu lestý mysli, že vlastně já jsem to zažil poprvé s někým, nebo vy jste to zažil poprvé s někým a vy si to jenom přenášíte dál a dál tím životem a průběžně vám to různí lidé předvádí. Podívejte, my jsme, Honziku, to, co jsme zažili Honziku, v životě... Honziku, vy používáte vždycky v nečekaný moment. A už asi dvakrát mě to zítřilo. Ano? No. Já jsem se úplně tak jako vylekal. Můžu to vynechat. Ne, jen ne? Honziku, no. Teda. Jaký z toho máte pocit? Dobrý, Karlíku, no, dobré. Tak... Ne, nakonec dobré, a vždycky mě to tak jako překvapilo. Nežím se lehky mluvíte, než jsem pochopil, že jsem to já. Jste to vy, opravdu. A mě tak dlouho nikdo neříkal, hlavně muži, ne? Že... Jo. Jako... Víte to hezký. Je, ne, je to pěkný. To nejhezčí já jsem si Karlíku také dlouho nepopovídal. Určitě. A to já si to ještě přečtu. A jestli to bude účinný. Mně se líbí i to růž, jako nerůž. Jako spíš zruš používají. Nebo zruš. Zruš to. Zruš to. Ty negace no. Sobě. Karel Nédlík.